Psikopat Bayer. Gaz daha psikopati. Ano, Sašenka. Sašuka. My jsme pokud jste viděli předešli díos, tak víte to, co víte. Nicméně já jsem si byl ještě zaběhat. Už mám termín po. Děkuji za čapkos. Nicméně. Opět jsem si dal z nutečným čopu tamto, jak je s gorilou. Je to prostě A1 pivězíček, takže já jsem byl běhat. 40 minut, ale jak z divokých vajec. A to si vemte, co jsem dneska už všechno udělal, trénoval a tak. Dále, aby jsme měli změnu. Tak, co tedy my? My ještě půjdeme udělat ti s René, já a Rudolf streamos na zavtra. A mám tedy už nějaký ty prknose, to je vynikající, takže zavtra to doděláme prknosové. Je poměrně už kol, takže ať herci jsou zavtra v hráčku. Jo? Uvidíme, co tedy my ty postele, jestli další paletose nebo nějaké postele se to vymyslím. Vymyslím, jo. Aby tam měli blízka, kamínka, ač tedy mi je mám, nevím, píposové, jo, nevím. Víme, že přijdou v totálu, v KO, aby si ještě topili. Necháme zatím open, ale víme, že prostě je tady máme. Od vlastně dvou kočan, což byla maminka s dcerou, faninky, dovezli mě vlastně uno, duo, tre, jo. A já si můžu rozsvítit, to je najsovní. A vlastně můžu to používat i pro natáčení noční s hercemi. Takže všechno víte. A ještě dneska je sobota, takže si dám špagety se sýrem a česnekem. Ale to ještě je čas, protože budu dělat videosáky. Psychopat nezná. Znova. Bolest. Sleduj vás. Pim. Brrrr. Tyjo, co to? Za střechu malý. Safra, safra, safra. Nicméně, já jsem si dal ještě sprchost. Ty jo, a jedu pro Alešose, kterého vezmu k nám a uděláme ještě streamos na zítřejší action. Umelý, ale my to dáme prostě, to už máme, základ máme. Nevadí, což jsme i čekali. Jo, já mám vlastně vozidlo. Aha. Přívěskem připraveno už na zavtra. Jedu pro René, já a Rudolf. Chodíváme. Do fitka. Už máš kapucu? Teď jsem byl to, sprchoval jsem. Já jsem chtěl běhat. Ty jsi županu. Já jsem ještě běhat. Županu, takhle. Ne, tak jsem běhal, tak jsem dal sprchu, ne? Jednou týdně se sprchuju, vždycky v sobotu. Jo, ne, sobotu. Není to... Ty se sprchuješ v jednou... Často moc. Mám na své ochranný film. No tak. To už máme, už oba dva. Já jsem si dal ještě jednu tam tu tohlenočku, ještě jsem šel běhat, jsem se zastavit. Protože jak se zastavím, tak pak padnu, víš? A já ještě musím dělat videosáky dneska do půlnoci. No to bolší musím. Zítra vstává trenalost a zítra... Je to hodně. Zítra to máme hodně, ale my to dáme, ať je počasí opět chumelý. Jo, teď je nula, kámo, už je nula. Takže zítros už doufejme, že ládíček, což jim je trošku asi jedno i dýmu, že budou spát tam nebo tam, ale no prostě my jsme takový, jedna plus jedna, takový plus, nevím, přesitlivělí v poslední době, melancholičtí. Co to je za slovo, ty vždycky vytáhneš nějaký? Melancholičtí a prostě, nevím, máš zasněžený, vole, auto. Co máš zasněžený vozidlo? A má se zhoršovat, to znamená, že aspoň když tam budou jakoby zavřený v kompletosu, zateplený, ze spoda ještě možná budou mít nějaký gaučos, takže to i řeším. Ale my jsme to udělali tak, že to je jakoby kolem dokola, jsme to obili úplně až dolů, no. Že tam vlastně nejsou žádný fuky, víš, aby nefoukalo ze spod nic. Jo, jo, jo. Takže by to mělo být na, super. Na podlahu třeba můžeme si tam rozuměnout ten koberec klidně. Jo, jo, ještě to nemůžou prostřelat do až koberec, než do zapadu Německa. Jo, přesně. Já si myslím, že ty madrace vlastně, oni to nemůžou. My bychom mohli dát, kdybych měl ještě nějaký gauč, což teď už máme něco rozjetýho, tak bychom dali gauč, na to bychom dali třeba igelit. Tak jsem to chtěl říct. A na to madrace. Tak, ne. Na gauč ještě madrace. Gauč, igelit a madrace. Madrace a na to igelit a vlastně tím pádem se budou měnit jenom ty peřiny. Madrace. No. No právě, bude že tam bude igelit. Bude gauč, který vlastně by byl vejš. No. Na gauči bude igelit. No. A na tom už by... Madrace. Ne, už bude igelit, to nebudou.
To se bude podle mě, víš, posouvat. Ty madrace se z toho nevyhodí. To by muselo být tak, že ten igelit by tam byl jakoby nějak zagumičkovaný, aby se nešel posouvat. Jestli to vem igelit. Já vím, no, to, že to je. To prostě, ale tak si vem, tak já nevím. Já vím, tak vymýšlíme to za pochodu. Proto je lepší, že prohčují ty madrace a neprohčují ten gauč. Jo, takže budeme každý, mám pět. No, nevím, jak to vymyslet. Každý dva dny budeme zvědět. Toto, lidé, je takzvaně patová situation a my to ještě nevíme, kterou, jak vymyslet. Tak, kterou nikdo nevyřešil. To tě něco napadlo. Tak povím. Sehnat nafukovací madrace. Ty, to mě napadlo. Tím pádem vlastně ono by se to vždycky jenom vysušilo, nebo umej, nebo vylejt vlastně ta močka z toho. Vole, to je dobrý napad. Jasno. Oni prodávají i ty jakoby 1.5 nebo 1.75 maj na fuku. Ty jo. Nicméně jediná věc je, že tam nesmíš do toho. Tak jak to máš tu maturitu? Tipnout vajgl, no jo. To tipnout vajgl, tak tím pádem uteče zuk. Ebo oni tam na tom, ne? To je jedno, to se jenom vypoukne. Ty si vím, že my přijdeme, my se budeme dveře a oni budou na té madraci a poletěj. Kam letíte? Naskoro, no. No ale to není blbý nápad. No jasný. Ty jo, proto máš tu maturitu. Tyjo. Mám troubící nos. Tak jdeme udělat stream. Jdeme na stream, který si už jste viděli. To jste viděli, protože my vlastně pochválíme dnešní akci a půjdeme do zítřejší Čechoslováci. A to taky pochválíme. No to ještě nevíme, to a jo, víme, to vlastně že, nevíme, ale víme, že ji můžeme pochválit. O, tak já už ji pochválím rovnou. Tak, jdem. Kdo viděl stream, byl trošku zvláštní, možná i legendární, byly tam nejenom joyky, ale i vlastně naše první takové krůčky, řekl bych, erotication, krůčky, kdo, jak, s kým, a víme, že Reno nejí proteiny. 13. komnata bylo otevřeno. To je hrozný smrt, ty smrdí. Dítě, prdele. Půst, mrdinost. Tak, necháme to úplně, já si tě potřebuji zbavit. Pim, sleduj dalas. Clash of the, nevím, co to je, nazdar. A máme neděli 7 hodin morning. A sledujte. Chumelí. Ko. Snížek. Co se dá dělat ti? My ale neznáme bolest a dnes se pokusíme dodělat Lady House. Přijde Tomáš Lozorinka a uvidíme, kdo všechno. Ty, já si dám trenalos. A ty sleduj. Dalos. Liko, už takhle pracoval. Co to je? Co se zase děje, ty vole? 3:48. No, čauky. Čus, no. Ale nezapomněl jsi tady píče včera. Jaký? Píče, jsou, tady jsou nějaký klíče, tady na lince jsou, ale takovým nadčerveným tom, jako strava na krk a je tady 1, 2, 3, 5 klíčů. A jo. Takový ten otvírání toho. Tak to je... To jsou moje, to jsou moje, ty jo, to jsou moje a ty no, ty potřebuju, ty jsou moje, tam mají od karavanu, ty jo. No, tak jsou tady, no. Dobro, že ale já dneska budu to, dneska zase tam budem, ještě budu v terénu, ještě budem to dodělávat, takže já nějak třeba během dne ti cinknu a stavil bych se pro ně, jo? Jo, dobrý, tak já myslím, že je to tady. Jo, hodné, děkuji, jo, čau, čus. Ty jo, takže ještě mi, že mi zavolal. Chválíme tě, Rikoušku, a ty jsi zas. Tak, nakopávač ve stylu, víte, ten s tou gorilou. Tak, dal jsem si, ty můj mají přírodní elektrsečku a tak dalas. Na to se prostě rychle trénalo z pecky, neznáš bolest. A jdu všechno vymýšlet, jak to provést, zřejmě Reno nebo sám asi s trenem. Tam budu jistý prkna, tak dalas. Pak si připravil, co to má za nějaký věci, gaučo se a tak dalas vymyslet, jestli kamínka. Dnes máme to hodně, neznáš bolest, buď chytrý a bez něj také, protože je hodina, protože určitě něco chytrýho, ale to pak se ptáme Dýho. Pim. 3:40, mám tady dobitý všechny baterie do aku, mají se do koment. Vrtačky, to jsou 3, powerbanku, jednu mám ještě svojí. Ročníku bohužel je hrozná zima, aby se jel v autě, takže musím to doma, jo. Takže to dám sem, nicméně ještě teda neberu water,
Pojedu tady ke starostovi se podívat, on tam má nějaký ještě starý dveře, kdybych je vzal. Takže ještě naberu water, počkej roky. Dali mě water? Nebo mi to nedali včera? To je prostě bordel, ale jakože jedeš non-stop. Je toho prostě hodně, co máš všechno zařídit. Jo, takže tady ještě vezmu water. Na kávě se tak Dallas a potom tady mi Alešos. Jo. Tam už mám teda ty pěknosti připravený přívěs. Je toho hodně, ale píplosové. Jak říká D, víme pim. Děkujeme panu starostovi. Vzal jsem tady mi raz, dva, tři. Má tam ještě takový ty, ale jsou takový celý, víš, prosklený a širší. To znamená, že případně se ještě můžou třeba hodit ti na suchý záchod, jo? To by byla zřejmě ještě další akce. To je action. Využiš, Maria, stojánku zase. Jdeme na vašičku, na vás. Tak a tady, náš známý oblíbený líbač, René. Tak vzal jsem tady mi tři dveře od starosty, takový ty uši, on tam má už takový... To je dobrý. Jo, jakový veliký, ale jsou tři čtvrtě skla, víš jak, to je jakoby... Právě no, to je tady dobrý. Tři poslední takto malý, může třeba použít jen na toaletku, uvidíme. Hele, stavíme se, že tady, krámu? Jo, stavíme, jo. Já koupím zřejmě asi Liborosičkovi, nevím, kdo tam přijde za faroušky. Liborosičkovi prostě všechno. Že pak, aby se nemusel zase jezdit. Takže měl zase jenom mrák, tak mu koupím, já nevím, cíga, nějaký vajnos, no, cíga pro všechny, ne? A jedno pivo třeba likouši, protože jsem nechal u něj klíče. Tak, máme to hodně co dělat. Jsi tam nechal klíče? No, odbytou od karavanu. Jo, no. Fakt. No. Tak to bylo třeba takový hektický. No, tak, pim. Tomáš Čas a Zorinka tady ještě nejsou, to nevadí, my zatím tedy, my se tam podíváme, kdo tam je a zorganizujeme, že bychom to teda všechno zatím odnosili. Jo. Prknu se, což teda jsou od kámoše, dělá nějaký podlahy parketový, takže něco z toho se prostě vybere, to je jedno. Už se to, jo, už se to nějak prostě dodělá, jo. Možná bychom teda zaukolovali, jestli tam bude D-berry. Všechny bychom zaukolujeme. Všechny. No nevím, kolik. Takhle prostě nemyslím. To je to za dělku. Asi budou chrápat. Jo, já tady vezmu water, takže bych mohl třeba navnadit. Když jiná aplikace používá mikrofon, co tam píše. Tak, water a ty agrobanky. A pak to prostě tady máme dveře. Potom jsou nějaký ty prknose. To znamená, že to odnosíme, ať vlastně vy můžete dělat. Já pak teda bych zajel pro nějaký ten gauč. Uvidím, jaký bude styl, jak bude velký hlavně ten gauč. Teď asi Bajnus tam zatím je, když tak pak se otočím. Kde jsou ty agrobanky? Jo, prosím tě, budeš ty brát ty baterie? Teďko nebo až potom? Ne, tak vytáhni z těj, jak je vepřový glitka, tam jsou ty agrobanky. Počasí máme takové, jaké máme, asi je zhruba kolem nuly. Ale nám to nevadí. My neznáme bolest. Počkej, tohle? Na tom jsou ty, vytáhni to, počkej, takhle, otevř to. Jo, ten Magor zase chtěl ještě ty vlastnické baterky sem dokán, jdem. Ale už si taky praskne policí cévka. Když si vezmeš kolik lidí, co po tobě furt všechno chce, takový píčoviny, jo. A vemte si lidé ta příprava, co to je. Že musíš prostě to nabíjet, vody, schánět, dřevo. Takže to není jako že jenom videosák, to je příprava, která tě trvá ti nevím jak dlouho. Nicméně nevím, kdo přijde z fanoušků, zřejmě nikdo se nevozval oficiálně. Takže nám to nevadí, my to dáme i včera to bylo důležitý, včera. Dneska včera tyhle kluci pomohli strašně, tyjo. Dneska už to není tak důležitý. No. To říkám s tvojím půjčů, dej, ne? Šeberle a Ruprecht. Jo, dneska už to prostě není tak jakoby mega důležitý, jo. Ale ty máš včera asi za to. No, on říkal kolem půlky, takže jako říkám v klidu, když uvidí auto, no, on se tam půjde, my to prostě zatím vynosíme, já se otočím pro teda, uvidím, jak bude veliký ten gaučos. Ale, no. Říkáš ty agrobanky, jak to bude normálně? Powerbanky. No tak to říkal paleťák, ne? Vždycky pak já jsem to... Právě, kdo se pravděpodobně videosáky, tak ví. Že? Kdo se pravděpodobně videosáky, tak ví, proč to jo, říkám. Jinak dneska se vůbec nebudu trápit s hercema, to znamená žádný dneska nozíš, žádná Maruška, žádný likvouš, tím pádem já nemusím přejíždět tam a zpátky, víš? A základ je takový, zkusit to dneska udělat prostě v kompletnosti i zateplit. To zateplení s tím filcem to je docela jednoduchý, že jo? Máme ještě plachtu. Jsi zase, víš jak? Co? No, to vždycky je to jednoduchý a pak nakonec... No jakože není to jako nic složitýho, ne? To obalit, ťuknout a plachta. To není jakože to nejsložitější, než bychom tam třeba tloukli nějaký desky. Ty nemáme. A to na střechu... Nemá být deska náhodou volno? To mě napadlo. Jaký? No tak máš. Co máš za den? No to můžeš trošku rychleji. Co? Jestli bys jel rychle, smaninko. To lino na střechu, my to nějak poskládáme. Dělali jsme třeba stream, takže je možné, že někdo přiveze lino.
Ale tam to starý nějak se poskládá, ne? Jo, ale nějak to tam... Přes sebe, ne? Se to prostě dá, ty. Čiže tam jsem koukám ještě za Sandokan House, tam ještě taky kousek. Lina? Ne, lina. Zatkolovací ty... A on má ještě takovou tu, velice silnou tu má tady. No jo, počkej, tam máme ještě ten... Tu silnou? No, to je pravda. A to je možná dát, protože kamínka asi nebudem dávat, víš? Nebudem, jo. Víme herce a kamínka. Oh! Máme se spát. Jsem zvedej, jestli Ládiček odešel... Ale chceš mi ukázat kopy? Jo. Jsem se podíval. To je dobrý, ne, ten kop? Ty vole, co bylo nechodit. Já to musím jen. Ládiček, doufám, že neodešel, ač nemá kárku, protože jsme ji schovali, jo? Jo, je v konci, je dneska. Já vím, no. Stojí nám to tam vzadu? Já to nevidím. Já to nevidím, nechám to úplně. Takže je nebo není, já tím se tím trápit ti. Beri. Kolik táhneš vody zase? Nevím, 20 litrů. To koukám na to. Liborosečku! Jo! Kdo tam je s tebou? Liborosa. A Beri? Jsou tady. Tak si to stopni. Hodnej, kdo? Dý odpadnul zase? Dý odpadnul, je ožratý. No jo, tak to jedno. Jo, nepotřebujeme tady, jako... Láďu! Co? Láďu tady mám. Tak jestli mi pak otevřeš nějaký hledově, víš? Máme to dneska hodně, Liboros, víš? Já jsem zase prchl... Já vím, já jdu do terénu. Tak, ty jdeš kam? Nejdu. Tady Liborosečka? Já hledám... Jo, ty jsi tady dí? Já hledám psychopata. Koho odpad? Ty jsi tady dí? Však je, já jim dávám najíst. Jo, a Ladíček. Tak, dneska je plán takovej, já si tě musím říct, že dneska ten barák doděláme. My ten baráček jsme udělali ve finále větší. Viděli jste ho, jak vypadá? Kde máš to, co chlastá 45 za den? Tady, my jsme udělali větší. Dobrý den. Tady je. Jdeš boxovat? Tím... Rozdej si to, máš to tady. Pořádně. Tím pádem, když je větší, takže do i víc materiálu a práce. Dneska to doděláme. Budou tam postýlky, jedu pro gauč, matrace, zateplíme ho, okýnko, dvířka a bude to dneska na klíč. Zkusíme to udělat. Kdo může nosit prkna? No. Dva. Zvládnete? No ty ne, Liboros, ty jsi prostě seď. Ty... Zvládnete pár prkna dvířka? Jo, nejdu jsou lehký, nikam. Víš, ale... Tam máte pana Beránka, ten no, může nosit. No tyš, kde? Ale chlapi, si už ne, tam dojdete, ne? To by se koupil jiný cíka teďko. No, děkuju. Přijde, Tomáš... Je se... Reno. Kdo? Tu co tak stojím, ty co? Já to vidím, ne? Dobrož, Liboros, čas na srandy, protože mám to hrozně moc. Od rána lítám do noci. A někdo mě dneska přijít. Kdo? Dneska. Jaká? A ty to víš? Nekaž mi to prostě. Řekni to kdo. No tak, nechám ty se podat. Ty vole, normální, nechám se podat, pojď, nechám se podat. Nechám no? Se podat. No? Do. Ty nevíš, kdo má dneska přijít. Nevím, Liboros. Která ženská? Pověz mi to, prosím. Ne, nemá. Tak ahodnej, že jsi mi to řekl. Jo, my musíme, víš, Liboros, nosit. Tak chlapi, nejste se, pojďte nosit, prosím vás, je to pro vás, jo? Vole, já jsem prchlivej, vole. Tak, jdeme se na to podívat. Tady se spí, necháme to úplně. Jo, tam ještě vodu. Jo. Tak, jdeme se podívat, či nikdo tady nic nebral, perfektní. To znamená, teď potřebujeme nosit prkna, jo? Prkna a ty dveře sami nosit. Nebo já to prostě vydám, taky budu nosit samozřejmě. A je potřeba to dneska udělat. Je to krásný, ty vole. Je to krásný. Největší radost zimy s tou máme my, a ne herci, ale... Ty vole, je to krásný. Ono se mají neprší, člověče. Jo, jsou tady dírky. Takže to se dneska... bude tady dneska hodně práce, a můžu říct, že největší radost s tou máme my a ne herci, ne? Dáme to krásný. Je to krásný. Počkej, jak to uděláme? To znamená, dí, pojďte nosit. Já s váma taky hodím třeba jednu várku, jo? Já s váma hodím jednu várku. Oni spí? Já už nevím. Alo. Tak, dí, když tak běž autu. Autu budeme nosit nějaký prkna. Nejsou těžký, ale potřeba, abys malinko pomohl. Já půjdu taky. Přijde Tomáš a dneska budeme makat celý den. Uděláme to. To klouže jako mrtvý. Já vím. Uděláme to, jo? No? Kdo? Já. Ukrajinka s tím klukem. No, snad přijde, uvidíme. Tak, hele, když tak si běž k autu, jo? Já hnedka ti doběhnu a dám ti něco nosit. Ládiček, kdyby mohl chodit, tak by třeba mohl taky jednou jít. Je to vlastně pro vás, víte, ten barák. Dobrého rána. Jsem je malinko zbudil. No jo, tak to nevadí.
Tak, dobré ráno. Ty jsou jenom ode mě, nikdo nebyl. Dobré ráno, lidi. Tak, dobré ráno, jste Gerardi. Tak, zatím se vás to netýká, tady máte vodu, pár banků. A přijde Tomáš se zazrnkou za chvilku a budeme prostě stavět. No, nevíme, vy jste neviděli, že je sníh? Neviděli jste? Počkej, já udělám joik. Víc jsem to tady našlapal já. Co? Tady nevím. Hop! A máš to! Já tě zbudím. Vojta to vyhodím. Tak hele, nevíme, dneska má přijde Karla Tomáše se zelenkou, takže nevíme, jestli fanouškové jí točinu přijde, možná ty ze Svitav, jo? Zatím v klidu vás jakoby nepotřebujeme, protože já ještě pojedu pro nějaký gauč a tak za vás, jo? Pim! Tak jdeme? Dobro. Co? Jdeme. Jdeme. Zavřete si, ať vám to nenasněží. A zatopte si. Co? To nemám, kámo, už jsi mě ptal asi třikrát, nemám. Já už jsem dal asi 40 baterek. Půjde jenom ten skládek, jo? Jo, ale... Jako nasvítilnu? To nemám, kámo. Už jsem dal asi 450 baterek, jako by dohromady s Sandokanem. Ale ne, nerostou na straně. Kdybych měl, tak ti dám, bohužel. Svítě si třeba tíma, vole, očima. Tak, jdeme. Cože, vole? Ale nemám náhodu takový pičoviny, vole, že po... Tož nemám náhodu, že takový krtenismus, vole, jemu, vole. Baterky, vole. Víš, co tohle co? Víš, co to je? To jsou hráty. Tak si dojdi, dáme do někam do hajtu, nebo tahujte mě takový pičoviny. Tak, my jdeme nosili prosečku. Jdeme nosit za chvilku, přijde Zorinka, já se budu dneska točit. Fanouškové, kočandy, bez kalhotek, tak se těš. Jo, umej si Solinka. Ale peřina kouká. Že? No kouká ta peřina, ovoc jsem kupoval víc peřin, vole. To bude zase atrakce. Ale můžu zjistit, že dýšel. Jo, už ví, já jsem to říkal, jestli... Iláďa? Iláďa šel asi. No to kdo, tak jo? Počkej. Já musím teda, abych je stih. Ty si píš, jak potřebuješ. Ty dveře já si jim dávat do ruky nebudu, ty prkníka smíš, viď? Já jsem jenom tak. Neunesou, kámo, neunesou. Neunesou. Kámo, je lepší, aby vzali prchníka, než vedou dveře jedny. Já vezmu dvoje na jednou, chápeš? Prchníka unesou, ne? To si ti blbě nese, ale dveře. Tu vezmu troje všechny, jedu hned. Tak, jsem rád, že se podívíte na baráčku, protože to bude váš baráček. Umíš si to představit, že dneska bude ten baráčku? Dneska to prostě dáme. Co si o tom myslíš, jak to je veliký? Je to krásný? Jo, super. Děkuji. No, taky jsme mákli včera. No? Pro dva lidi. Ideál. Všichni to neklouže a mě, jo. No, protože já mám boty, víš, jakoby protiskluzový. Do roboty, to jsou Kanady. To jsou nejlepší na planetě. Hele, hlátiči, běží. Já musím tam ukolovat, než nám vlastně vyháže všechno a vezme to na ramena. Ty, hlátičku, jdeš krásně. Potom bude samozřejmě nějaké jídlo, cigaretky dáme, jo, a takový ty kraviny, jo? Potom, až teď vynosíme, tak si dáme nějakou svačos. Počkej, takže já ty dveře zatím ne. Ty prkínka, co pobereš, jo? Tak jestli já ty dveře dám stranou, zatím, ať se s tím... Počkej, já to udělám, ladičku. To bude rychovka. Valino, všechno tady mám potom, jo? Takže pak bude stačit říct, ale možná to dáme až po práci, ne? Jo, určitě. Tak si dáme vrátit, vajno, teď. Počkej, ne, ono takhle, musí být tam vyprdní, víš? To je jako přes tebe. Já myslím, že se zatím neberou. Zatím prchínka, počkej. Zatím jde obci. A Česko se nám rozbije. Já si myslím, Oši, že možná jim tam to sponecháme. Tím pádem bychom si nebo kínko. Kdyby nebyl, tak bychom si dělali kuchynko. Dobrý, Jáčko, to vezmu. Tak ty si naber, kolik nesíte prkínek. Kolik nesíte prkínek, chlapi. A já vlastně pojedu ještě za zmi další věci. No, nemáš jen kolik je. Nemám. Jo, to je vlastně napráskal asi, to je jedno, vyšel jsem na to. Ale někdo šel asi to napráskal, že tady si tady je vyhozený, nebo něco, víš? Ale není lepší to si pohoří ládičku. Takhle se, jak chceš? Tak, kolik toho zvládneš? Ještě dám něco, ne? Dám to menší. Tak, kolik toho zvládneš? Na to dáš, pohoří? To dáš, ne? To je pičovina. Není. Tak jak chceš? Ty si hraješ na komando. No, jo.
Vyšlápni. Jsi hodný, jde ti to krásně. Chválím tě. Neznáš bolest, ty jo? To asi nevidíte. Opatrně, jo? Já vezmu taky ještě jednu. Ty jo, D běží jak komando. Stech, komando. Arnold, komanda. Takže my půjdeme ještě asi. Hala, myslím, že na té upadla klika. Kdyby se hodila klika. Klika upadla, jo? Takže. To znamená, my to vezmeme, kolik na kolik to ještě? Maximálně ještě... Tabak, jednou se ještě otočte, jo? Jednou se otočíte a máte to. Co kdybych já to tady vyházel, tam dopředu. A jo, pro tady gaučo zavezme další věci, ne? Perfektní. Takže počkej, to musím dát cíka. Dobro, takže něco vem. Já to tady vyhážu. Tam jim to nám na tu. Takže dám stopný moment. Ne? Dobře, takže dnes se budeme natáčet, si to odnes. Já ještě hodně prkna a jak bude Tomášov, tak začněte prostě dělat. Ale jak padaj, hele. Jo? Ještě jednou jde s ládičkem, jo? Jo, jo, ten to blbě, máš to špatně. Chceš tam nějak dát? Tady to ti padá, ty dvě. Já dvě, tak počkej, já vytáhnu ty dvě. Jo, dobře, tak se nějak poraď. A pak teda ty dveře. Doufám, že nebude nikdo zase měšťáky, tady jsou dveře, vole. Tady prostě dělají aktivní Čechoslováci, nevím teda úplně z důvodu proč. Jakože proč. Dobro, žádám stopping a přihodím, čuk, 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 se udělá, čuk. Prknu se a já ještě raději tyto dveře, únodu o trémy, raz, dva, tři, my jsme bratři, tam dám taky, ať prostě nikdo nevolá. Jo, není to praskvý. A není to jakože nechat tam, kdyby se nechalo vlastně sklo, tak se nemusí dělat okýnko, že jo? Pim. Akorát ti píšu a je to tady, takže to je spolupráce. No, já jsem tě viděl z mostu. Jo? Jsou tam tady nějaký ty prkínka a vzal jsem teda troje dveře. To znamená, že jsou i teda s okýnkem, to znamená, myslíš, že to rozflákají? Je to no, malý okýnko. Tam něco dáme. Je tam jakoby sklo, kdyby jsi tam nechal, bys nemusel dělat okýnko. A to rozflákají. Jo, to máš pravdu. Jsi to rozflákají. No. Co tam, do čeho jsou tamhle? To jsou taky menší, vidíš, už tady to máš os. A to okýnko, tak kdyby ho nerozflákali. Asi jo, viď? A takže ládíček nosí i dý, vidíš? Noste to, jo, chlapi, už tady to máš. A už tam je Renault, takže začněte stavět a já jdu ještě zařívat gauč a další věci, jo? Jo, dobrý, jo, jo. V pohodě. Je tam teda akorát Berit, ten chrápe. A Radka s Petra jsme to vlastně zbudili, ale Brzeček už je docela jakoby v náladičce. Fakt? Jakože poměrně už jakoby dost. To brzo teda. Hala, dý, počkej, co se dý? Čau! Čus! Kam jdeš? No? Už tady všechno, můžeš to nosit. Můžeš nosit. Tam v autě pak takové baterky. Nemám. Ty potřebuješ? No, ale většinou takhle chodím potom a... Tuškový, mikro? To jsou tyhle ty. Mikro? Do rádia, jo? Ne, do baterky. To ti seženu, to jsou mikro, ne? No, to si. Mikro, seženu ti, kolik potřebuješ? Aspoň dvě, čtyři. Tak ale pak jde seženu, jo, mikro, tak to nemyslíš. Tak nahoru tam jenom, nemáš tam mikrobaterky, víš? On nás potřebuje do svítilny, ale teď všichni budou ještě baterky. Petro s Adelkou jsem viděl asi 180 baterek. Ale ještě je tady to? No, a krám taky je, ne? Jo, ale to koupím, dýmu to koupím. Seženu ti to, jo? Tak zatím nos, jo? Hodnej. Dneska budeš bydlet. Máš radost? Budeš bydlet. Perfektní. Tak, já mám tady úplně ty krásný kamínka, to jsme říkali, to asi by nebylo, ono je zima. Právě, má být. Má malinký, zima. Malinký kamínka. Má být ještě hrozná to zima. To zvládnou topit? Nevím. Teď sotva zalezou do stanu. No to zatím to necháme, to úplně, až tak se může vždycky vyříznout tam dírka, ne? Kdyby, 100% je úplně v pohodě. No, dobro, tak já jdu zařizovat, jo? Jo? Perfektní, přijedu. Ty jo, chválíme tě, chválíme tě. Tak všichni ti baterky, vole. A nikdo nemá hát, jako D nemá prachy, jo, okej, okay, vole, ale to tohle roko ještě jako teď, když to, jak to zkombinuju, vole, já nevím, jaký chtěli ani situškový. Tak já si dám stopinka, jdu zařizovat, ťuk. Tak lidé, ještě jednou obrovské díky. Co z něj? Jméno Janička. Já to zase podívám. Za gauč. Aspoň si dáme jméno. Momentos.
hlenička za gaučos. Vzal jsem ještě ze starých skříní Totomy, má ještě starý koberec. A jo, nějaký nádobí tady je starý a tak dále. Co mě tam dali. Jo, ještě budou teda skříně starý, který pak odvezu a uděláme demolition na dřevo. Jo, jo, takže je to tady, papi to se. Já jsem Zvačos a jedu za Tomášem a rada! Jo, to je jogurt. Tak, dal jsem si jogurt. Fůj, jsem si vzpomněl se na Renault. Tak. Tohle mi dala D. A já tady mám prostě svoje nějaký baterkosti, takže mu z toho teda vyberu 4. A nebudu teď nikde schánět další. Tomu stačí, že jo. Jemu to dám. Ale ostatní mají hnatose, takže myslím si, že si můžu dojít. I Sanoka má hnatose, ne. 4 mu dám pim. A ještě tady máme photo information od Elišky. Sleduj to. Kde je aktuálně v AFI paláci. Maruška a Lábus, jo. To znamená, že zřejmě asi má lovakose a jdou na nějakou žradlos. Kdo tedy neví, tak oni spolu žili asi 18 let. Takže dneska si je necháme open. Tějo, řízeček. Ale já jsem si dal jogurtos, protože neznáš bolest a nemám ani time. Mám všechno? Pim. Zavolám samozřejmě Renovi, ať mě nepomoc. Nebo kdo s těma gaučosema, dokud teda ne. Padá sníh, už trošku jo. To nevadí, na tom byl matrace, pím. 11.50, před mnou je nádraží. Nevím, jestli má open dnes poření směrečkem, ale víme, že se flagá tam vzadu. Každopádně tam kam nechodí, takže necháme open, ale víme o něm. Nicméně pan René poslal, říká mě, 4 herce, aby šli nosit. Zřejmě tedy mi D, ládíček. Jo, Barry. Edward. Uvidíme, uvidíme. To znamená, že by se to mohlo vzít, já bych vzal zřejmě sitra, tady mi Edward, že bych vzal tu těžší část a oni tu lehčí, že by dali. Snad se neváli, že jo, jako. Stejně vím, jak to dopadne, jo, ale. Uvidíme. Pak vlastně tam jsou ještě ty desky, které jsou poměrně těžké. Pokud se tedy mi vezmu najednou. Tady nějaké další vozidlo. Tak počkej, není to ten? Ne, to nejsou ty. Ze Svitav. Tak ještě mě nedorazil. Jen co to je za značka, stop, to neznám. Ale vím, že herci ještě nejdou, takže já jdu, počkáme na ně. Tak někdo jde, jinak tady Luky říkal, že jde do AFI. Takže si nabít telefon. Tak kdo to jde? Kdo nám to jde? D? A ještě někdo jde? Jo, Petros, 3 roky Edward, Ládíček a Barry. Ty jo, perfektní. Kdo? Ty ne? Jak to? Ty jenom jdeš? Ty nejdeš nosit? Kam? Kam? Jo, tady nějaký fanoušek tam přijel. Jsou tam nějaký auto, víš? Jaký fanoušek tam přišel teďkon? Jsou tam akorát ty dva kluci. Že tady nějaký další auto? Tak to nevím. Hele, takže se nevíte, chlapi. Já si myslím, ale s tím... Takže tady další auto, víš, ještě vepředu. Jo. Takže to já nevím, jestli to nějaký rybář. Tak to nevím. Jestli to nějaký rybář. Hele, toto vlastně je postýlka, bude to vaše postýlka, chlapi, tohleto, sleduj to. Toto bude vaše postýlka, rozkládací gauč. Teď jsem to dostal od Léni, starý jesenčany, takže vlastně jako vyklízí barák. Poštářky a dole jsou tady ještě desky, to pak se klidně to. Nicméně tady to je lehký, tohleto je lehký, tady to je trošku těžší, není to moc těžký, není to moc těžký. To znamená, že kdybyste chlapáci vzali tohle, já vám to pomůžu, mi tohleto, a když tady je, tak třeba může zjít do ruky třeba jednu nebo dvě desky, tady mám ještě, dole. Jo? Tak mi to povedeme, zase udělal. Tak, pak si kopnu nový plíce. Ale děkuji. Takže jsme to dali, chlapáci to taky nesou. Můžeš jít dovnitř, máš tady dveře. Jo! Můžeš jít tudy třeba. Ne, vy jste tak rychlý. No. Vy jste tak rychlý, kámo. No, my jedem dál. Hele, doufám, že ten gauč se vám vejde.
Jo, jestli bychom tam dali jakoby rov, nebo kdy myslíš? No, až než tam, zaděláme tady tu díru, že? Kdybychom dali rovnou, můžeme dát na spodek koberec a dáme ho tam, ne? Jo, jo. Teď tady to necháme, my budeme dělat tohle. No. To si teda vystěhujem, dáme to teda do skládku. Nebo něco dopředu tam, že? Ne, uděláme to. Počkej, a budeme dělat ještě podlahu. Tady to uděláme, můžou v lesu, kde má. Jo, tak prosím tě, ještě jo, tam musíme tam dát tam takový širší kovy desky ze skříní. Dát to ještě, myslíš, dozadu mezi ty, jako na podlahu, nebo ne? Ne, abych to nic nedával. Koberec? Koberec jenom. Aby to proteklo dolů. Tak dáme koberec, ne? Aspoň. Trošku to bude izolovat, koberec. Jo. Koberec dáme. A třeba dopředu, ne? Bychom to mohli zadělat teoreticky, aby tady mohli mít třeba nějaký židličky. Jo, tady jo. A to proteče. Hele, kde budou nejvíc. Tak a počkej, teď jak to udělat? Máme metr, nebo to dáme hnedka na boku? Co? Vidíš ten gauč? Ten maličký, to se tam vejde úplně. Ale ten má ještě jednu část. Já vím. Vejde, viď? Ty a tady, viď, to má jako scénáři. Ještě tam mám skříně, který máme demolici, to bude na pálení. Ještě tam je velký koberec, necháme ho třeba na další. Protože zase... Dobrý? Zase samozřejmě Libor svojího Berryho, takže Berry spal s tomu, že? Libor byl tady před chvilkou a... No. Je nepříjemný. Je, no. Je nepříjemný. No, já to viděl, ne? Nadával. Tak seděl, tak jsem mu tam dal. A už jsem viděl ten ksich ráno. Viděl jsem, že já to poznám. Seděl tady 5 minut, pohádal se s ním a zase šil. Je tramálek sebe. Je tady prý zima. Jo, aha, ten byl na podle mě ještě nějaký tramálky. No. Je tady prý zima. Mě řek. Ptal jsem dřevo teď. Že mám prý zatopit. Víš co? Tady, venku. Víš co, tak jde? No. To by se říkal závis, kámo. Nejenom se dělal někomu něco jinému, ne jemu. A ne jemu dřevo. Chtěl bys mu dělat dřevo, víš? Já jsem nadělal, podívej. Teď má dřeva. A on ještě chce furt? Chce to? Ale jenom on to chce. Já jsem to podíval, ale já jsem tam byl, musel jsem nechat. Tanky, jo. Já jsem to vydržel. Já to taky vydržím, vole. Ale jako nevím. No, Sophie Tyč. Neviděl Sophie Tyč? Jo, v kapse. Ne, neviděl. Ha, very hornej. Zatím teda žádný fanouškové dneska. No, můžeme. Viděl tu kárku? Co myslíš toho? Neptal se, kde je kárka? Neptal se. On myslel, že to není jeho. Perfektní chlapi, chválím vás, paráda. Zanoken! Co je s tebou, žiješ? Ty vůbec nechodíš ven, ty vole? Co? Ty vůbec nechodíš ven? Že nechodíš ven vůbec? Bol. Do krámu chodíš někam? Bol rezat. A tě vůbec nevidím? Krámu. Viděl jsem paráda, co uděláme? Jo, já vím. Teď zase máme gauč a dneska to zkusíme udělat. Já celý. Vím, Aleš. Ty vůbec nechodíš, Sanukane? Ale chodím. Aby jsi nevypadl jako Alča. Chodím. A tě nevidím vůbec. Se tady držíš, víš, ústraní pořád, Sanukanku. Tak jako chce to trošku, hele, chumelí. Daj to. Kam to dali? Já jsem to dostal. Ten gauč? Jo. Perfektní chlapi. A teď si uvědomte, že si nesete svoji postýlku. Víš co, že si pak vzpomeneš, tak jsme si nesli svoji postýlku. Tak ať nám to, já to zařídím, dáte to? Unesíš to? Neznáš bolest. Chlapi, vyklidte to tam prosím vás, ať to tam dáme dokud. Kde ten koberec? Koberec? Máte ten koberec? Ať nám tam to moc nenachumelí, ne? Dobro, že tam stopinky, dáme tam koberec, chlapi to donesou. Máte to ještě, chlapi? Beri se, budem si vyzvracet. Až se to dáte? Perfektní, ty vole, ládičku. Jo, ládičku, tyjo, paráda. Nesíš si svoje bydlení, chápeš to? Kdy jsi naposled v nemocnici? V nemocnici od té doby si nespal na postel, naposled v nemocnici si spal. No ano, hodíme to na to. Můžeš to dát, jak chceš. Hodíme to. No, to je jedno. Ne, na... Jo, obra, jako, jo, správně jsi to myslel, počkej, já ti pomůžu. My tam dáme rychle koberec, až nám to nechumelí. Jo. Jako tak, obrátně, správně, no. Takhle, jo, perfektně. Takhle to můžeme dát, ať nám to moc nechumelí. Ty jo. Tak, to bude hají, co? To bude hají. Dál jsi to, jdi. Perfekto, zdej si pauzu. Já tam dám teda koberec. Vynosím to a dáme tam... Koberec, já řeknu k tomu rým.
Co? Koberec, Rým je Lívanec. To není Rým. Koberec, Lívanec. To není Rým. Tam je Lívanec. A vy budete... Flaka, dáš si domů jo. Koberec, budeš z toho mít... Flakanec. Fiamec. Nikdo neví, co to je, nikoho to nezajímá, protože rap je rap. Teď si vím, kdyby to okno nerozbili, tak ho mohli mít a nemusí se dělat okno. Jo, a mohl ještě třeba rychle, že bys mohl vidět. Takže se mě to musíme udělat, že to znamená, já to zbyt. Vítám všechno, dám tam koberec a potom tam gauš a vlastně tak udělám šipku na gauš, bim. Víš, že milují, fakt ti milují. Jsi oblíbený boxer. Tak, my jsme tady dali koberec od toho chlapáka, co přijel s Bavorákem, ale ten byl vlastně menší. Takže my ještě na to máme klidně filc, ať to je víc zateplený, je to tak? No, a ještě mám tady kousek jeden. Jo? No, no, no. Ale my to dáme, vlastně tady se bude spát. Tím pádem, no, tím pádem, my to můžeme dát malinko přes, to nám nevadí. A ze spoda to bude jakoby hodně dobře zateplený. Tím pádem. Ale tady, tam je, no, tam je fuka, tam. To bych hodil tamhle. Můžeme, no. Takže tam vlastně kobare, jsou tam filce. Tím pádem to bude i. Kolikrát jsem řekl tím pádem. To je slovo tím pádem. To je vončo, ne? To je vončo. Počkejte, ještě srovnáme, ať to máme stejný. Vidíš to? Perfektní, jo? Takže ze spoda už na vás nemůže foukat. A tady dáme desky, to znamená, tady budete sedět. Sezeníčko, cigárko, to ještě seženu, jo? Dobrý. Ale dáme tam trošku postel. Držte palce, vyjde se tam postel, vyjde se. Super, super, super. Vyjde se, dí, vyjde se. Já si dám postel sem. Ne, to bude letiště. Tam byly ty menší, tam byly, ne? Nebo to lepší, když to bude to. Ne, vy budete takhle si, takhle budete tady. Kafíčko a pak budete tak ještě. To jsem nevěděl, takhle dvě vedle sebe. A to čili, když tam jsou ty menší, tam musím říct. Ale ne, jako myslím od sebe. To už se nevejde, no. Ne, to budeme rádi, když to dáme prostě, jdeme to zkusit, já si myslím, že budeme rádi, když to dáme jako takhle, že budete spát vedle sebe. Jo. To nevadí, ne? Ne. Lepší tak než na zemi. Tak, my to jdeme zkusit. Sedí, sedí. A vlastně máme i dokonce fóreček malinko. To znamená, já teď odešlu pro matrace a přes to budou matrace. No já jsem nechtěl, aby to bylo... Je to z důvodu, že vládíte občas se pochýlil. To znamená, OK, to znamená, že ta matrace se může vždycky jako vyhodit, aby nebyl v trapu gauč. Takže teď bude. Matrace, ty budeš mít pravou nebo levou? Tu, část. No to je jedno. Pak se dohodněte, aby se to... Aby jsi prostě byl na svůj suchý, víš. No jasně. Dáme to normálně, neříkám to bez zima, ale moc se prostě pochcává. Takže já tady mám matrace, na co dáme? Hele, takovýhle poštářky budete mít krásný. Sleduj to. Poštářky, ještě tady máme deku nějakou. Takže já jdu pro matrace, jo? A ty budeš tak nějakým stranou to také dej. Počkej, takhle úplně dopředu, že ty matrace budou úplně přesně tady budou, jo? Tam máš jednu matraci nebo dvě? Dvě? Nový, od co máš ose? Tak zatím dej stranou pro matrace, ty jo. Ladičku, je to perfektní. Hoď tam oko a já jdu si pro matrace. Zezdej si, to si tady moc nezezdej, to tady nezezdej. Proč to zezdejš, ladičku? Já jsem mu to řekl, ne. Jo, už dobrý. Jo, děkuji. Už dobrý, jo, už to nezezdeme. My potřebujeme, ať jsou trošku jakoby... No, skrytý, dobrý, tak to nechtěl. Už to stačí, jo? Jo, dobrý, tak. Ne, ať jsou trošku jakoby skrytý, jo? Tak já vám ještě matrace, děkuji, ty, jo, tak servis. Ještě chceš tamto? Ne, potom si tam, asi od nás nejde. Potom. Co si o tom myslíš, jo, kamaráčku? Dobrý. Máme tebe nějaký menší? Dobrý. No, stačí menší. Na jednu postel? Samozřejmě, že jo. No, tak to bylo úplně raz, dva. Na co jinýho? Tak já tam mám matrace. Tak, chválíme dí. Perfektní. A já dám matrace. Někde. Kdyby to bylo tady u toho ventilu, tak já mám tu pásku, která se obalí, kdyby to bylo tady. Kdyby to bylo tady, tak to nevím, kde je jakoby problém. Já nevím, já. Jde to rozdělat, jo. Tak, vemte si, dejte si to dohromady, jo. Jo. Ladičku, pojď si na cigo. Rozdělte si cigarety, jo, dohromady, jo. Samozřejmě, že jo. Tak, počkej. Já na matrace, na matrace. Matracos. Co jsou tady dvě? To jsou o Tomášose. Takže za chvilku je tam pse, hodíme. Je to! Ty vole, podívej, jak ti to ještě by to chtělo ženskou. Hu, to jo. Když jsme přijeli Parmič, já se jenom podívat, Parmič je zasvrbený, až do západně Německa, jo. Hele, perfektní to je. Je to perfektos. Ty vole. Já jsem s toho radost. Máš ty radost? Podívej se na to. A dneska jsou byl zateplený. Tady bude ještě samozřejmě taky zateplený. Dveře, okýnko budou zadělaný celý. A pak budeme dál.
Tak. Jdeme se na parmiče. Jestli už je odsprabenej. On tady parmič, víš, přišel. Ale má sprab. Co si to, to je správně. Já jsem... Koho? Jo, jasný, já vím, jo. Parmič! Tam nemůžeš vole jít, kámo. Parmič? Liboros, prosím, stopni mi to. Já vím. Parmič, čus Parmič. Prosím tě. Ty máš sráb, kámo. Nemám. Ty máš, kámo, sráb. Nemám sráb. Já to vím. Všichni to máte, když se zdrbal teď jako blázně, když jsem ti dával ty peníze a všechno. Všichni se drbete, máte sráb. Ne. Už jsi toho zvrabil? Ty se drbete všichni, kámo. Já si díky neslíknu. Ne, o to nejde. Víš, že jsme v pohodě, já tě mám rád, ale kdybys měl sráb, tak to je v prdeli. To by se nezbavíme. Kůži, to je z toho prachu tam. Fakt nemáš sráb? Z prachu nemám. Prajnek, já nemám žádný. Já to rozumím, víš co, to by bylo prdeli, bys měl sráb. Víš, jak to je v prdeli. To se nezbavíš toho. Jo. Co pod mostem, je tam někdo? Pedro, Mirďa tam je. Jo, Mirďa. No a Pedro Bracha. Ty už pás. A Tuša odešel? Asi. No, Tuša ten... Ten se tam večer ukázal. Už jsem se zpátky, víš, Mirďa s tím pod mostem. Dobroš, tak to jsem měl krás strach, abys to, abys... Co? V pondělí odjíždějí. Jo. My dáme ty baráček pro Ládička a pro... Stelícha. Tam vzadu. Jo? Jo. Dobrý, tak jo, tak hlavně, že to nemáš, jo? Dobrý. Tak se pak zavři, neprosečku, maličky. Ach, nevím, to nemá. Dobroš, tak ale už to nemá. Dobrý. Nemá to, dobrý. Ale, než odejdeme, tak on půjde taky pryč. A to nejsou píčoviny. Teď je v pohodě, jo? My jsme pod mostem, zase Pedro, jeho brácha, Mirďa, všichni Tuša. Tak, a my jdeme dneska stavit dál, kafičko, co bys kafičko udělal? Už jsem měl. Jo. Jenom kdyby se měl chvilku čas, jestli Ládičko jedno kafe. Jo, hodný. Tak. Hele, asi jako nemá to, vypadá to. Je celý čistý, převlíklej. A pod mostem je opět teda zpátky Pedro, s Mirďou a brácha Pedra. A prý pondělí se odjíždí k Mirďovi, takže. Já tam nepojedu, já to prdím, ale víme o tom, tam jsou. Já prostě potřebuji tady, abych tady mohl to řešit. Počkej, toto máme, dobré. Ne, tam to neřezej. Ládičku, pojď hodit oko. Hele, která bude tvoje půlka, pojď se podívat. Hele, ty vole, to není super, to je víc než super, kámo. Já vám tak trošku závidím. Tak, hele, potřeba také okolo tady, můžeš odsaď? Potřebuji odsaď? Tady budou dveře. Tohle to se celý zadělá. Okýnko dáme kde, pane vedoucí? Tady? To bude tady asi. Tady jo, okýnko? Jo, tady by bylo okýnko, bude. Ty dveře se radši zadělej, aby to někdo nerozbil to skop, přemýšlíme. A teď koukni, hele. Jo, já koukám na to letiště. To znamená, to jsou. To je postele a na tom jsou ještě matrace. Ty jo, kdyby byla nehoda, tak se to vyšlo. Která bude tvoje? Ať si to pak dáme. Pravá nebo levá? Levá. Nebo ti pravá? Ne. Takže ty budeš tady? Jo. No tak háky budeš. Pam! Pam! Levej pravý. Ta se bude spát dneska, co? Já si dostanu říkat tebě, jak se vám spalo. Budete dobrý? Co? Hele, a ty poštáře, dívej. Ty budeš takhle ležet a takhle si budeš, to je pod ruku, víš? Takhle si budeš ležet, kouřit. Havana. Dnesko zaděláme, zateplíme to, všechno. Přemýšlím, jak s těma kamínkama ještě, jak to vymyslíme. No, to nevím. Tady. Jestli byste zvládli, vole, topit. Topit se zvládne, jo. Zvládli byste topit? Jasný. A kumno mi chodil sem. No to je jasný, že tam, jo. Pane vedoucí, voní teď, že by zvládli topit. Co si o to myslíme? Kamínka mám. Samozřejmě, asi by to třeba nebylo dneska, ty kamínka, že to asi nezvládneme. Ale víme o tom, že by to teoreticky mohlo. Mám doma menší kamínka od faninky, takový menší, pěkný. Takže by byly tady ta kamínka, tady byl komín, všechno. Samozřejmě to bychom třeba udělali třeba s Alešem třeba zítra, nebo to bychom nezvládli dneska všechno udělat, víš? No, protože dneska, ať se to zadělá, zateplí a tak dále, jo?
Takže myslíš, že zvládne by se to teplit? No, určitě jo. Hele, ještě pro ty desky, takže pak se zadělá podlaha. Takže se zadělá podlaha tady ještě. Tady jsou koberce, filce, to je izolovaný. Hele, jsem s parchem z vesnice, takže... Zvládne by se topit? Jo. Znamená, že vlastně tady byly kamínka. V tom případě byste seděli tady vedle sebe. Tady bylo sezení, tady bych se dal, buď to tam dá tu lavici, tamhle tu. Jo, jak je tady. Taková menší lavice vedle sebe, nebo židle, to bych vymyslel. Tady byly kamínka. A tady ještě nějaký třeba menší něco stoleček, teoreticky. Počkej, židlička takhle. Je to samozřejmě jako menší, ale účel to splní, že jo? A okýnko teda tady okýnko? Asi jo, ne? Jo, tady bych dal... Ale to zkus zadělat, ne? Aby to někdo rozflákal, co myslíte? To zkus zadělat? Já taky nevím. No já nevím právě, no. Je to jako, že židlo poňoukne. Takhle, my ho můžeme jakoby nechat a vždycky se může pak zadělat, kdyby to náhodou někdo rozbil. Třeba nějakou desku, jo? To jo, to je takový raz, dva. Ty jo, takže já jsem konzervován. A pokud chcete vidět, jak to bude pokračovat, tak si pustíte další díl. Je to tak? Je to tak? Dí? Je to tak dí? Tak, musíme pozdrav. Tak, těšíš se na dnešní noc? No, tak asi, konečně budu spát. Je to krásný, krásný. Je to krásný. Super. Tak, pustíme další díl. Dí. Bum. Já jdu pro kaloty. Sedičku, první se to nedáš sedičku. To nedáš, to je těžký, víš, to je těžký. Já musím pro kalhoty. Nosím, mám tam ještě další ty tři loky. My jsme v dalším dílu se ještě uvidíte, kdo přišel na návštěvu, můžu prozradit pár meč. Je již osrabený. A kdo všechno je pod mostem? To se rozvíte právě všechno v dalším dílu se. Comments. Já jsem nechtěl říct do videa. Ježiš, to je tvoje, tvůj prostor, my tě milují. On honil svým bratránkovi za cigaretu. Se přiznal Kláře. Jo. Za cigaretu honil svým bratránkovi. Perfektní, jo. To je fér. To je dilina. No, to je tak nechutný, že vole, to snad nemůžu ani pustit. A pak střízlivej to zapíral, jenže to už nejde zapřít. Já... No? No, co to je? Voila. Jo, já provodu, jo? Tak tady ještě vzadu asi vidíte Urbínek a uvidíte, co po mě chce. Nicméně můžu prozradit už asi v tomto dílu se, že to vypadá, že bude tady s námi bydleti. Pusť ten dílos, neprohoupíš. V dalším dílu se uvidíte vlastně full verzion baráčku, který je přede mnou. No a tady se to nějak sortuje. Liboros má trošku zlou náladu, dělá tady zlou krev a otravuje tady prostě všechny, tady jsou všichni, jo? A nicméně, já mi tady můžu ukázat jenom, že se vám neukážu. Pim! Tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je a jestli to tak já... Máme tady poslední vstupku, protože Liboros říká, nebudete věřit ti, kam jde. A kam to je? No? No, co to je? Voila. Ani, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.